Nazdá psychopati. Čau. Čau. Hele, a asi jste viděli to předešlý video, kdy jsme teda bohužel Meissnerose museli nechat pod mostem. Nicméně situace je taková, jaká je. Jo? A pokud to má někdo nějaký připomínky, hele, tak co? Ať si trhnou. Ať si to dělají třeba tak sami. Jinak my jdeme za Monťákem, protože víceméně, jezdíme za ním každý den, tu situaci sledujeme, i vás to zajímá. Jinak teda díky, kdo se ozval a poslal mu kredit, jo, protože mě volá, je to jako jadšenej. Nějaký věci chtěl, co jsme teda zakoupili, no a uvidíme, jak se má, jo. Jinak ta situace je zatím asi furt na mrtvém bodě, jo, takže uvidíme, hele, jo, tam někdo jede na bobech, sledujte to. To je docela, moment, zajímavý. Ty, já jsem na bobech nejezdil asi týden, tak mají. Já jezdím na bobech. Jo. No, ty nejezdíš na bobech. No. Ty jezdíš na bobech. Dobrý, ale co bychom ještě takhle řekli? Když máme trošku čas, jo. Ať to natáhneme to video, ať tam zase narvu 150 milionů reklam, jo. 150 milionů. Prachy jsou potřeba, jo, tak to si budeme povídat. Jinak, kdo bude chtít dívat zase nějaký reakční videa, nějaký youtubeři, no, ale určitě můžete. No, jo. To už jo. Ono je docela zima, asi minus 7. Tak co by kam chodili? Pěkně z pokojíčku, ne? No, vlastně no. Udělejte si. Jo, ještě bych chtěl teda říct tomu Hurdovi, teď mě volal Hurda. Je to člověk, kdy bruslí lidi. Mě asi 150krát za den prozvání a chce vědět, kde má balíček od Hurdy. Takže jsem mu napsal, pošli mi číslo na Hurdu. Volám Hurdovi, žádný balíček bruslí ti nikdo neposlal a má tě ho poslat v pondělí. Jo, takže když to řeknu vlastně z té skvadry, tak bruslí je trošičku, bych to řekl, chcanej. No, a chce furt jako balíčky, furt bych chtěl chlást. A já si myslím, že třeba i fetuje trošku. Já si nevím. Myslím, že tam něco jede, něčem frčí. Protože mu řeknu, hele, pošle ti balíček v pondělí, zachukně prozvání, kde mám balíček. Pošle ti v pondělí, dneska je. Třeba byla sobota, říkám, v neděli, ne v pondělí. Zadej si mi prozvání. Aleši, kdy už teda přijde ten balíček? No. Já zapomíná, ne? Ale takže, kdo teda mě třeba ještě stále těch komentů, že mám pomoc brusnímu nebo likvidátorovi. Klidně s ním pomožte. Jo. Hele, za mě, moment, tady. Přivoláme si výtažek. Hele, za mě teda, Bruce je ztracený, likvidátor taky, ale jako likvidátor je takový, řekl bych, upřímnější. Jo. Jinak, hele, teď byla normálně, někdo mě poslal, že je aplikace, no. Google Play a tam mě dáš Bayer, aplikace se jmenuje, viděl jsi to? Ne. To si můžeš stáhnout, jsou tam nějaký psychopatický hlášky. Takže jako to je docela vtipný, jo? Jinak ale ty fejkový profily, říkám, mě teda nevaděj. Radost má, Patros má, všichni máme fejkový profily, ale já jsem teda nahlásil už opakovaně psychopat Bayer, kdy vlastně to je úplně stejný a vydává se jako za mě a píše tam čurákoviny. Ale já dám stopík a za chvilku uvidíte Monťáka. Tak a jsme tady u našeho oblíbeného Monťáka. Čau Monťáku, ale ty se tady díváš na tablet. Když jsi teďkon říkal, že jsi viděl Meissnerose? Jo. Ale kudy ty tomu stování. Jenom nakoukám na filmu. Co si o tom myslíš? Meissner, že je pěkný hovado, neváží si toho, co dostal za radom a pořád dostává. Lidi, proč to děláte? No. Já si za svou chybu můžu sám. No. Teď si to užívám v nemocnici. Užíváš? No v uvozovkách samozřejmě. Tak, no. Lidi mi taky posílají. Vy všichni posíláte peníze, posíláte mě kredity, věci je sebe, když jsem neměl. Teď já se mám konečně. No. Peníze jsou mi k ničemu zatím, ale zůstanou tak. No tak ale počítej, že život je dá, takže určitě si budou hodit ty peníze, že se budou hodit. Pošle. Takže myslíš, že Meissner to posral včera, trošku? No, totálně to posral. Ale on teď... U mě si to posral úplně a já jsem řekl Michalovi, se kterým jsem všechno mluvil. No. Michale, věřím ti, že se za mnou staví z těch hranic, ale není to blízko, já to vím, já tam byl. To tak to teda jako... Kdysi. Je bonus ten Michal, že za tomu přijede. Jinak teda Meissner to pak uvidíš to video, já to nahraju asi za 2 hodinky na YouTube. Nechali jsme ho pod mostem. Jo, fakt. A bude tam normálně do zítra, nebo ať si někde chce, zítra ve 12 hodin, tam bude střízlivý, pokud nebude, tak tam je do středy a pak ho vlastně vystěhuju. No, co jako s tím? Byl jsi starýho Meissnera, ne? Jak jsi tam válel? No, viděl jsem to. On ani neví, o co se jedná. Ale teď nějaký věci, co jsi chtěl. Když to chlapi, dejte mu to, já nevím, tady jsme to trefili. Rozčávo už vím, kdo to je. To je hodný kůl. Jo, takhle, hele, Meissner má tu jeho přítelkyni. To je jeho přítelkyně. Pití? Ty máš pití? Ale to tady má pití, vola.
Jako čaj mám, se potom... Tady máš dvě trenky, ale poprosím ti... Jo, ty jsou na záchlí, hele! XL, jo? Tak on... Spoutí. No. Když to bude, když to bude velký, tak ti ještě přinesem jiný. No. Proč to mi takový trošku jakoby Havana styl. A tady máš... Pajdy? Tady máš ještě nějaké rukavice a ponožky. Tu mám dvoje rukavice. Jo. To nevadí. To dobrý, tak to se hodí, jakože... No, kdo by někde pustit, třeba co ani nebudu potřebovat. No, jasný. No počkej, to je blbý zase, jako, myslíš, jako, že nebudeš potřebovat co? To je při oblečení. To je nám potřebný, když tak, no. Jo, že tady budeš díl, další dobu myslíš? To já nevím, právě. Nemáme nějaké nové informace, teda? Nemám zatím. Nic, dneska vizita nebo něco? Vizita, no. Jenom koukou, že mám obvazy. Je tam něco docela, no, speciální, jo? Ne? Jo, teploty. Máš vždycky teplotu, víš? Máš teploty? No, kolik máš třeba teplotu? No, ne, včera 38 tam je napsáno. No, včera jsem měl nejvím, 37. Aha. Říkám, je mi nějak horko, sestře. Jo. Tak mi zvěřila, jo, má pravdu, 37, tak jsem dostal i balgin. A ten dělatel byl na spaní, no. Pospal jsem jak Budulínek, dojedný. Budulínek? No, podíval jsem se na Supravě film, co tam je, docela drsnej, válečnej. Dneska se na to dívám s Jardou. Jo, on za tebou včera, do tebe byl Bruslí, včera byl Bruslí a likvidátor, ale Bruslí mě full volá, že chce full nějaký balíčky a že si myslí, že mu je snad kradu, takže já jsem volal s tím Hurdým a on mu ještě nic neposlal. Já si myslím, že on nebere nějaký drogy ten Bruslí, mně přijde vždycky svetovaný. Opadu jenom jen tak drogy, ne, ale klasta. Ale brutálně, ne? To v té hlavě už to má trošičku jakoby vypatlaný. Jo, ale tady Patros ukazuje tu aplikaci, sledujte to. Jo, a když to vlastně vrátí zpátky, takže už někdo udělá aplikaci. Co to ne? Není. Tak aplikace sestřička. Normálně udělá něco. To tady slyšíš? Jo. Takže normálně někdo udělá s mýma hláškama jako aplikaci na to. Jinak, ale já mám, Majsner ti teda dal telefon včera, nebo kdy to bylo, jak jsme u něj byli včera. Já ten telefon, jak jsem spěchal, jak jsem nechal doma, takže budeš mít nový dotykáč tam má a ještě peněženku. Jo, to tam vlastně máš uměl, já jsem trošku dneska jako spěchal, protože Majsner... Já jako peněženku mám, jako něco vyřovat tím stavu. Ne, to mám krásnou. To mám krásnou, ty máš takovou klasickou prkenici. Hm, víš jo? No. Tupinu poholení? Je, tupinu poholení mám v autě. Poholení nevadí? Ne, poholení, naholení pěnu, to mám v autě. No tak bez toho se nevoholím, jo? No. Tak na nejvíc vejmem. Tak komu se chce běžet? Co? Kdo má rychlý nohy? Ale teď, kdo má rychlý nohy? Dobrý, no, já tam doběhnu. Ale je tam normálně v té tašce, jo, ta pěna. Jo. No, gel teda. Jo. Tak to nevím, jestli teď tím nějakým uvolím. Tak to jsou dobrý, to jsou, hele, je to jednorázovka, máš tam asi 10. No, právě, jo. Tím se nedá dovolím. Jo. Jo, tak hodíš, tak přivezu zítra tu žiletku ještě. Žiletko ještě, no. S žiletkama. Klasicky. Tím se obhodím, když mám takovou žiletku, cítím. Jo, ale to jsou ale docela si myslím, že by to mělo jít, ne? Já jsem ti žiletky vzal. Jo, ale máme stroj. Jo, ale se nemáš k tomu to kopit. Dobrý, tak ty žiletky tady necháme. Ne, jo, to se asi s tím se neodřeš, nebo holíš, ale takhle, kdyby to tím nešlo, tak já si tady přijel ještě strojek. No to nepůjde tím. Ne? Ne. Už si to nepůjde. Tam to vyskočí, no teď ne. Musím napřed sím na to nejhodný. Jo, dobrý, tak ani naši přijel strojek. Pak třeba vědě nebo obdě se holit, no. A jinak tohleto, tímhle tím nesundám. To je bez zkušenosti. Ale jsi nechal fousy, ale pojď, jak mám já. Nechci si nechat fousy, ne. To je protivní. Jo? Mohu to pak vezit do hubí a teda. Jo, no to je trošku tady. Možná kdyra si nechal. Jo? On to bude vypadat jako táta. Táta? Hele, když jsi mi teď ukázal ty doklady, můžete ještě půjčit. Tam je taková něco, to vám teda lidi ukážu. To se možná... Tady mi vytáhnu občanku, prosím tě. No, si to můžu poprosit. A ukážeme vám normálně metalistu Monťáka. Jo, teda zakryju tvoje iniciály. Tak to jsi mě měl... A fotku jenom, počkej, neukazuj, očkej, to je. To jsi mě měl vidět, když jsem měl vlastně. Ale no, zase tady, prosím tě, můžu nějak poprosit. A zamaskuj to, ať tě nevím, fotka, ať tam nejsou žádný občanky, čísla, jo, oni lidi prostě se všeho chytají. Tak, takže sledujte. Tohle je Monťák. Monťák metalista, ale v jakým to je roce tohleto? Vím já, tam je napsaný. Přibližně, jo, jenom vydání se podívej. A zase neukazuj, říkám, žádný počkej, já to ukážu takhle. Takže vy tak jste doma jel tak ukážu. 23.1.2013. 2013? No. To jsi takhle měl vlasy? No. Počkej, když jsi za před třeba rokama zbyl takhle mohli vlasy. No, neukazuj to, už to neukazuj. To se bych tě nebyl zavšívený, jo? Ale jak ty jsi vlastně dlouho na té ulici? Teď? No, když to jsi dobrý. No. Teď, tak, no tak do poslední tak 2 roky. Protože my jsi nějak říkal, že i dokonce zbydlel s nějakou paní v nějakým bytě. No právě za mě dotlačila k tomu, aby si nechal udělat občan. Jo? A jak to třeba dopadlo s tou paní, jestli to chceš říct, jestli ne, tak samozřejmě nemusíš říkat. Já odbydlím, jo.
nevím kde přesně. A kontaktoval jsi celé, jestli to přijde? No, Jarda včera kontaktoval. A co? No, podíval jsem na to vůbec, neviděl jsem to vlastně, že ho ti tak nesleduje, neumí s tím hlavně. Tak no, na YouTube by to... A staví se za tebou nebo neříkalo něco? Nevím, jestli se staví. Nevím, já jen tak zavolám. Vy jste takovou dobrý nebo nezvím? Dobrý. No, ale tak jako fakt, jako jestli myslíš, že to odpovídá, nemusíš, proč to třeba skončilo, ten chlastu, a z tvý strany předpokládám. No samozřejmě, já jsem chlastal, nevím. Monťáku, Monťáku, a proč jsi třeba chlastal, vole? Protože jsem mohl. Jo, to zná ti to, jo, když to. No už třetí jedno nechutá. Ne? Takže ty jsi chodil předtím do práce? Třetí chodil do práce, pokud budu moct. A chodil předtím do práce? No. A co třeba jako dělal, nebo? Jo. A na páse někde? Já jsem dělal to takzvaný, naštěstí na páse ne, no. Takzvaný running. A... Zas máš nějaký zprávy, running? Running. Co to je? Jako běž? To je vyrobený počítač a natahuje se do něj program. Takže jsi se přeloval... Se na dovozíku, zapojí se to do sítě a natahuje se do toho program. Takže ty jsi před dvoma rokama... Pak to je na další cestě a pak nevalej. Já jsem tam chodil tak nějak jako hřina. A jak jsi tam pracoval třeba? Já vlastně nevím. Přibližně. Asi tak rok. Takže ty jsi vlastně rok doma chodil do práce, bydl s bytě přítelkyní, takže lidi pak, abyste třeba viděli, jak se tam dostal moťák, nebo jak se tam dostane člověk na ulici, pak to začalo, že začal se nějak popíjet teda, sám s kamarádama. Sám. A jak se to napadlo, že budeš popíjet? Proč jako? Kde v tom je to? Ty dřív třeba měl k tomu nějaký sklony už? My to máme v rodině. Táta byl alkoholik, mamka taky, ale mamka prošla proti alkoholku. Ty taky bys nějaký proti alkoholce třeba? Nebyl. Pro mě byla proti alkoholka vždycky práce. Jo. No, tak když se úplně zeptám blbě, ty jsem mají fungoval, chodil do práce, měl s přítelkyní, všechno více mě bylo v pohodě být. A pak ti nějak zachutnalo alkohol? No, pak jsem si dal třeba víc pít najednou, no a pak jim bylo ještě víc, no. Pak to bylo zase víno a... Ty už je tady, ale my furt to mají točíme. On mají běžel, ty to běžel nebo co ty ale, takže tady máš takový ještě gelos. A říkám, ale zkus to třeba s tím se mohlo, kdyby ne, tak zítra ti to dovezu ještě. A tady se bavíme vlastně, jak Monťák se dostal na ulici vůbec, což je fakt jako zajímavý, protože už to tady diváci slyšeli, on byl mají v bytě, s přítelkyní, pracoval ve Foxconu a nějak mu začal chutnat blbě chlas, když to řekl. No, takže si začal popíjet a co ti třeba tvoje přítelkyně říkala, že nebo tě nějak to dostat, nebo nedržela tě nad vodou, nebo? No, snažila se. A ty jsi nechtěla, takže to je fakt všechno jakoby tvoje vina? Vždycky je to moje vina, vždycky to byla moje vina. Že lidi, když říkáte, že to je jejich vina, tak určitě máte i pravdu, ale... Nebudu třeba... to svádět na alkohol. Jasně, ale každý má životní příběh jiný a někdo třeba za to může víc, někdo míň. Jo, ve finále, když ten člověk, který se ocitne na ulici, tak je v takový patový situaci a už dostat se zpět. Po stavbách jsem dělal chlapi tam plastali, já jsem si to nedovolil, já bych měl ráno kocovinu a nemohu pichákovat, přidávat. No. U kolotočů jsem dělal. Fakt jo, co jsi tam dělal, to mě zajímá. Říká se tomu KDS, kvalifikovaná dělnická síla. Prostě stavění, bourání a pak obsluha, že jo. A jaký to cirkus? To nebyl cirkus, ne? Jmenová je kolotoče. Jo, takže to nebylo, jak by se jmenovalo nějak speciálně, to byly takové ty houpačky, jako jo. Houpačky, no. No, protože lidi mě třeba píšou, I do what do cirkusu, jo, takže no. To ale klidně bych tam, jako co bych tam já dělal. Tam dělal ten? Klauna. Jak mu říkáte, no, jak mu říkáte. Jo. Taky dělal? U kolotočů? No, u cirkusu. Fakt dělal u cirkusu? Jo, ale... Lidi dá to dneska neřekl. Pozor, on si dny zabíjel jenom kolíky, pak se mi na to vysral. Jo, takže tam jenom tři dny. Kolíky, tři dny. A nevíš, jak jsi způsob, jak se jmenoval třeba? Nevím, to už nevím, on ti to řekne sám. Jo. To je ráda pověl. Tady jsme se dozvěděli takový informace nový, který třeba i vás zajímají. Ale co třeba bys řekl Bruce Lee, toho nějak znáš teda blíž? Bruce Lee, Lukáš? No, protože mě přijde trošku takovej... Nejvíctý, jako když to řekl, blbě vychcanej, nebo já jich to řekl, jo. No, nikdy tolik nechlaskal. No já znám, že před x lety, že chodil Maje po hernách, teda hrál maty, trošku hrál maty. Tak to zase jsem ho neznal, ale a jo, no. A vím, že neklaskal nikdy celý jako teď. A že tak, jakoby teď je na ulici, nebo... Ten, když nejde faránu panáka, tak je svrdej. No, panáka teď vlastně, ale on je vlastně, když mě prozvání, a ještě to je ve dne v noci, ten člověk fakt je prozvání často, tak je furt jakoby v delíriu, když to řeknu, jo. Mm-hmm. A on tady třeba byl žalej, asi ho, víš. Včera. No. Máš nějakou zprávu zajímavou? Já od toho Michala. Zítra, jak pojedu do města, tak ti to dobiju v trafice, měj se a zvěř se. Nejde mu to dobit ve stele. Michal? No, Michal, tě je ranice. Říkal jsi Michale. Hele, teda jsme s tomu Bruce Lee, říkám, jako on, já ho znám dřív, že byl Majev, čistý všechno,
chodil daleko, viděl jsem ho po nějaká v herně, on něj jako poznal. A nevíš teda jeho minulost, proč se tam takhle dostal, teď už je, řeknu, ještě na tom snad hůř než likvidátor, protože ten je úplně denodenně v delíriu. No to jo. Ale totální delíriu. No, likvidátor ten to ještě jak tak vládá. Jo, ten je fakt jako... Jako likvidátor v historii znám. No, tak můžeš třeba k tomu likvidátorovi něco, jestli řekneš. Ona mi něco říká. To by to nehodilo. Dobře, tak neříkej, co nějaký informace jakoby indiskrétní, ale můžeš třeba říct všeobecně jenom jak... No, prostě měl děti, manželku, práci. Má teda ještě všechno, jo? Má děti, má... Platí, ale věci, on je to nedoplatí, vždycky si zase sednout na dva roky. Jsou informace úplně, no. Ale měl děti, manželku, rodinu prostě. No normální člověk, jo. Co jsem měl za práci? Já nevím, co měl za práci, to už nepamatuji. Ale popadl bys jich bydla, jo, normálně? Třemočnice. Jo. No, ale když pak našel manželku s cizím právě postavit, protože byl denodenně v práci. Aha, tak to bylo samý nezvěk takový informace. No, tak proto skončil tak, jak skončil. Jo, takže manželku jako nachytal s milencem. No. A pak to začal chlastat, jo? A všechno, no já se nedivím. Říkal 18... Takže to řeší jinak, no, někdo má jedinou psychiku. 18 piv není, no, nešel pod 18 piv. Takže vyhodil z práce, jo, odešel z bytu, jo. A na ulici je dlouho teda, asi. Já to už nevím. To by si to musel zeptat, to už fakt nevím. Ale když jsem se docela ptal, takže informace mi nikdy neřekl, že jo? Tak no. Chlapák si taky s ním kecáme i mimo kameru, tak on o ty mamince taky neřekl, to jsme se dozvěděli úplně náhodně, že má tady vlastně tu maminku s přítelem a tak dále. Takže to jsou informace. On třeba každý se vám taky, že jo, nechce otevřít, to je jasný. Mm. Jo, když třeba vyžádá zase na tu jítuž, tak ta více mi neřekla vůbec nic, ani nechtěla. Jo? A ty jsi Monťák takový otevřený, jako bych řekl, v klidu, takže jo, hele, dobrý, my půjdeme teda ještě, něco mám v plánu dneska, protože jdu ještě večer do práce. Dobře. Do práce jdu, tyjo, takže hele, cokoliv budeš potřebovat, tak se mě prozvoň. Chceš tady něco říct ještě na závěr? Hlavně už nepotřebuju jít. Ne, no, tak ten tablet asi to je fakt, si myslím, pro tebe taková tak libůvka, ne? Akorát, že se dlouho nabíjí, jo. Ale tak já mám to číst, tak je to dobrý. Takže ty vlastně jdeš furt, jo? Já jsem teda říkal, že Evo říkal, ty jsi něčeho volal, že jsi trošku kousal u Simpsonu, jo? To je tvoje oblíbený Simpsonovi. To taky. Jo? Můžu všechno. Dneska jsem koukal na horor. Jo? No. Jaký třeba? Nějaký úpěří. No. Tak už to dokáže všechno najít, ty videa a všechno jo, dokáže. Jo, jo. To je jako dobrý. Dobrý, Monťáku, ale já se teda zloučím. Když se, kámo, zase mě prozvoj, co bude novýho. Mm. Tady asi chlapáci, my ti tak pustíme, hele. Čau. Tak počkej, pozdrav. Takže lidi, my opouštíme nemocnici. My jsme teď trošku diskutovali ve výtahu SU. Jak to teda bude s tím Meissnerosem a kolik mu kdo dává procent, jestli tam zítra bude a bude střízlivý. Ale když to třeba řeknu za mě, tak jak jsem říkal, že 80% už mu věřím, tak jsem to trošku teď přehodnotil a říkám pade na pade. Teď jsem chtěl říct, no 50 na 50. Taky? Mm. Takže taky pade na pade. A Patros? Já to samý. No, no takže lidi, to je to všichni pade na pade. No, no to je takový prostě, no. jednou je v pohodě, po druhý zase nechčí, jo. Takhle, on víceméně teď byl, takový... jako když nebyl ten Silvestr. No. Ale celou dobu nepil, jo, samozřejmě večer si něco dá, to jsme brali, že si klidně dá pivko, dvě po jídle, to je v pohodě, ten člověk, říkám opakuju, je to totální alkoholik. 20 let, jo, oni lidi fakt se to neuvědomujou, jo, když někdo 20 let na ulici a zajímá ho akorát chlast, něco třeba sníst a nějak někde přespat, jo, takže, vole, asi tak. Takže hele, my jedeme, já teda nevím kam vy jedete, já jdu domů, já si musím lehnout, protože většinu má do práce. No, takže ty asi jdeš za přítelkyní, to je jasný, pozdravíme jí. No jo, čau Mončo. Čau Mončo, no a hele, a tady ten zabiják, počkej, kde seš? Já nevím, že co budu dělat. Jakou seznamku? Ten je furt volnej, takže lidi. Chceš říct svůj Facebook profil? Nechci. To by se zablokovaný asi, ne? Já už mám teď zablokovaný, protože mi tam chodí furt pozvánky. No a moment, jo. Jo. A od steče nebo od chlapů? Ode všech. Jo, dobrý. Ale ještě teda tady v tom videu, na závěr, bych chtěl pozdravit Denisku. Znáš Denisku? Neznám. No hele, ona to je přítelkyně, Matese, Marka, toho jebače, jak dělá fanpage. Takže Denisko, já jsem teda včera jí poslal i nějakou písničku normálně. Jo, ona, on o to požádal Mates. Takže chlapáku a Denisku, doufám, že za mnou přijdete, něco natočíme. A ještě úplně řeknu něco na závěr a jdeme od toho. Ten Instagram, jo, jak jste teda mě píšete, jestli to dělám já nebo ne,
tak sám ho teda spravuju, akorát ten Dan mě posílá třeba nějaký fotky, fotomontáže, protože to takový nezvládám. Hele, takže ještě dám závěr teda, ať už to tam máme. Raz, dva, tři, jdeme.